Jo, lidičky, já jsem já, Berkino, vítám staršího, dneska jsem tady s Plešonkem, Wiz. Čaute lidi! A dneska jdeme hrát... Já si hřeju hlavu tady. Dneska jdeme hrát strašidelnou hru, vítejte na našem novém kanále, nezapomeňte dát odběr a like a hlavně zvoneček. Let's go. No to skipuj. Ptajte mě kdo? Musíte najít slovo selfish, selfish. Pane bože. Ty pičo. No já to nedám zase. Vždycky berou šoky. Okay. Ale máme nějaký drobný. Slyšel jsi to? To byl tam, to je ten blonďák, nebo kdo? Pane bože. Tady mám F. OK. Vlastně nezapomněl. Jej! Mario, what the fuck? Mario, jak mám zapnout to? There's a rare picture of Dominic on Woohee. Hej, ty pičo zase. Hej, Mario, hej, já jsem mrtvej, Dominik. Jej! Dominik! Já jsem tady. Za tebe. Bro, Mario, hej, on je honil. Jej! Mario, on je honil. Počkej. Tady, ale. Jsem našel tu tečku jsem našel. Zase tady. No, už to začíná. Co tebou? Mario, já už nemám to. Hej, oni se to Pomoc! Ty vole, já nemůžu najít to místo dole zase. Mám slovo. Mario, já potřebuji světlo, nemám prostě světlo žádný. Musíme najít, já mám. Další mám. Normálně nemůžu najít světlo. No, a jsem tam. No, už jde za mnou. Zase. Mario, už jde za mnou. Mario, už jde. Zase jsem našel světlo. Kolik máš ještě to? Mačis? No nemám. Podám mnou. Už jak dlouho? Špatně nemá, pojď. Čekaj, tady je něco? Tudy. Ty piče, to co? Mario, to co? Ty máš světlo! Co? To je pro tebe. Ne! Ty máš světlo! Já jsem umřel. Já ti pomůžu. Ty. Ale dělej. Ještě pomáhám. Já tam mám držet taky, nebo jenom ty? Bude, ty umřeš. Mám to držet taky? Jo. You don't have any medkit. I'm joking. Co? Musíme utéct. Našel jsem L. Já se. Hej, už se, Hej! Dominik! Já tam nejsem. Dominik, oni zase na mě, já nemám to. Zase máš světlo. Já už nemám světlo. Yes! Hej, jenom se! Jenom se, more. Já jsem zaseklej. Hej, já jsem se zasek. Dominik. Jsi až prodal. Ne, fakt. Tam viděl se pro tebe! On už je pro mě! No, já nemám světlo! Já nemám světlo! Bude bože! Jsi mrtvý. Oh my god! Jsi mrtvý. Co to bylo? Klepání. That's in the game! What the f... Davide,
Chceš říct špatnou zprávu? No. Ne, ty jsi mi vzal matchstick. Jo. Já potřeboval. No tak ty jsi hajzl. Oh my god, hej, my jsme prdeli. Hele, tady mám jeden, dobrý. Jenom S potřebujeme, S. Už jsem našel S. Našel jsi? Ne. Ale našel jsem matchstick. Bude mi potřebujeme S. Teše. Ne. A co je pro mě? Ale já to slyším, no. O, je u mě. Mare, ale od něho ani utéct nemůžeš. Ne, od něho jo, ale od tam toho ne. Zase někdo klepal more a opět... Bro, that's scary. Bro, tady, hej, more, musíme najít jenom S, fakt jenom S. Však hledám. Je. No, je to tady. Je to tady. Už jde. Není to nahoře třeba tady. S, jenom S, do píšťaly. Teď ty lidi na to kouká, úplně vyjde to je, vědí prostě, kde je to S. A my tady Jo. Asi jo, ne, asi Afrin je spons zase nebo ne? Já nevím. To bylo potom lehké. Hej, já ani nevím, kde jsem. Pane, už to za mnou! Zase. Ne! Mario, on mi to vyfouk. Čeho ty už nemáš? Já jsem v kuchyni, hej. A už je pro tebe. More, já mám poslední to. No, ty jsi zbát. Já mám poslední to. Máč, já už nemám. Tady to je špatný jak svině. Hej, jenom S potřebuji, jenom S, fakt to píča, ale kde to je? Davide, No, ty jsi malá slidey. dobrý, tak mi pomoct a... Já si tu schovat. Ne, podrží se! Ne, Davide, ty si prdali. Očka smoka, tak ty si prdal, I'm going away. More, my si jenom S jsme potřebovali, hej. Ještě jsme neumřeli. No ale umřela. Já nechci zase umřít, nebo to je strašitelný jak svině. Buď u mě, kam si... Já už jsem utek. But where are you? Počkej. Ale Dominik. Já nic nevidím. More, jde to slovo. To ty? Oh! Davide! Co se to piči? Oh, you just let me die! More, se prdali. We're fucked, this is my last one, to víš, ne? Ty mě tak necháš umírat. More, já nemám to světla, aby jsem tě revivoval. Mám. Já si myslím, že vím, kde to je, ale ty já nemám světlo. Jsme prdali. Mario, oni nedávají matchstick, jo, jako. Davide. On by to z okna se prdali, jo? On se sekl. Kde je? Tamhle. Ne! On se sekl. Počkej, ale logicky, tady nás nemůže, more. No, to je pravda. On nás tady nemůže chytnout, tady máme světlo. Jo, tak tady bude to. Už jde? Dominiku, už jde? Já jsem ve skyně. Moje to co dělá tam? Takže se nás může zabít. We're fucked. Why is there two of them? Hej, já už mám světlo, jo? Why is there two of them? Já nevím. Dave, I can't arrive, you don't have enough light. Ne. Fucked. Sorry, pal. Nechtěl. Sorry, pal. Když se umřu u tebe. Dej to beze mě, běž to najít, dělej, mare. More, já nemám světlo. Já prostě jsme umřeli a je to smutná pravda. Dělej, běž! Já to nedám. Já mám světlo. Zachraň se! Já jdu. On si nepomněl! Ty jsi umřel! Musíš to koupit, já to můžu koupit, ale ty tu se asi nevrátíš. Jo, já to nemám, 25. Já to koupím, počkej. Ale já to... Yes! Jsem zpátky. No jenom ty? Tak já jdu spekcej. Už není, ještě není konec. A co z toho, že jsi zpátky, mene, že nemáš světlo?
Já najdu světlo. A je za tebou. On je za tebou. Pane bože. Tam je světlo! Marovi, on je za tebou. Já ho musím se ho zbavit. No jeho se jen tak nezbavíš. O. Lidi, my to vyhrajem. Je tak zajímavé, kde je to S, ale. Zeptej si Denise, on možná ví. That's what's the last sir. Říká já What did you say? Já mám světlo už. Jo. Máš. On tě zabije, že jo? Že jo? Já nevím. Zapni světlo, Mare! Co mám? Ten je on. Ten co svoukává. To je mrtká. Jo, aha, takhle, že oni ti svoukávají ty On ti svíčky. svoukává a ten tě zabije prostě na 100%. A je. No, asi tam. Tady to bude, mám nějaký pocit, ale... Já chodím dokola. No, Tady se mi nejde do hlavy. Proč tam je? jsi tam. Už jde pro tebe. Za tebou. Mare, za tebou. Já vím. To nemá cenu. To S na pizza, jach. Aha. A poslední světlo. To si snad děláš srandu ze mě, ne? Tak to Sna- kde bude? Já vím. In the freezer. Tam jsem ještě nebyl ty. Ne, tam jsem fakt, jo, možná byl. Nebo jsem byl. Vemu nůž, já probodám. Nemůžeš. Ne. More, to je smutný, tak jsme se snažili. Pojď si mě vzít. Bez tak to bude tady nejde. Pane bože, kde to může být, ale fakt? Co? Já jsem to našel! Lost! Kde jsi to našel? Mama! A zase dokola! Are you back alive? Ne, To musíš najít Čekej. furt! to si děláš srandu ze mě. Jo, vidíš? Takže jsme to dělali úplně zbytečně. No vyhráli jsme, když tak vezmeš. Hej! Takže- Já chtěl Takže si... pár dva nebude asi. Já jsem se chtěl zabít tady v rohu a já jsem to našel. Tak tohle je legendární. Lidičky. Tí. Tak tohle to bude konec, já jsem si užili tohle z toho. Ty pičak, to bylo jak ve filmu. To byl mazec, tady to jo, to byl, ty vole. Tak to bylo, snad lidičky jste to užili, my se s vámi budeme loučit a čus.